Děkujeme za pozornost. Dobrý den, dámy a pánové, jménem akcelem společnosti České dráhy vás vítáme ve vlaku Eurocity číslo 172 Vindabona ze stanice Villa Haubanov do stanice Hamburg Altona a přejeme vám příjemnou cestu. Náš vlak zastavuje ve stanici Děčín hlavní nádraží Bačandau, Dresden Haubanov, Berlin Haubanov a dále pokračuje ve směru Hamburg Altona. Jídelní vůz a vozy první třídy jsou řazeny v přední části vlaku. Naše příští stanice je Děčín hlavní nádraží s pravidelným příjezdem v 15:58. Good afternoon, ladies and gentlemen. On behalf of the Czech Railways, we would like to welcome you on board of this Eurocity train number 172 Vindabona from Villa Haubanov to Hamburg Altona, and we wish you a pleasant journey. Our train stops in this following station: Děčín hlavní nádraží, Bačandau, Dresden Haubanov, Berlin Haubanov, and Hamburg Altona. The dynamic are in first class are situated on front section of this train. Our next stop will be the station Děčín hlavní nádraží, scheduled arrival is 15:58. Thank you.